celého světa jsou prezentovány projekty, které šetří přírodu a chrání naše přírodní zdroje. Cílem je představení úspěšných, trvale udržitelných projektů širokému publiku. Iniciativy z více než 100 zemí se každý rok uchází o ceny v kategoriích vzduch, voda, země, oheň a mládež. Od roku 1999 se ocenění Energy Globe stalo nejvýznamnější a nejprestižnější environmentální cenou na světě. Je to také jediná akce, která se konala přímo v jednacím sále Evropského parlamentu v Bruselu. Mezi významné hosty patřili mimo jiné Peter Falk, Martin Sheen, Michail Gorbačov a Alanis Morissette. V roce 2008 přinesla energetická společnost E.ON ocenění Energy Globe Award do České republiky. Ceny byly uděleny v 6 kategoriích. Novou kategorií se stala obec. V roce 2009 se Energy Globe konal v Praze. V rámci českého předsednictví v Radě Evropské unie jako zahajovací akce jednání evropských ministrů životního prostředí. Nejlepší projekty Energy Globe byly představeny zúčastněným politikům na této velké konferenci jako inspirace. E.ON is aware of its responsibility. V roce 2010 proběhl E.ON Energy Globe Award v České republice podruhé. Slavnostní předávání cen v Brně se konalo za účasti televizních kamer. Mezi hosty nechyběl ani český ministr životního prostředí. Přibyla nová kategorie, určená speciálně pro český trh – kutil. A celkem se tak soutěžilo v 7 kategoriích. Kigali, Afrika 2010. Energy Globe proběhl v rámci Světového dne životního prostředí, pořádaného OSN v Rwandě. Světový den životního prostředí je díky účasti zástupců více než 150 zemí největší příležitost k prezentaci ekologických témat na celém světě. Významní představitelé z oblasti životního prostředí, včetně vedoucích představitelů rwandské vlády, podpořili Energy Globe svou přítomností. O rok později, v roce 2011, sledovali diváci v České republice slavnostní udílení cen v přímém přenosu České televize. To se konalo v pražské Střešovické vozovně. Novinkou byla tříčlenná televizní porota a rozhodnutí o celkovém vítězi pomocí hlasování nejen hostů v sále, ale i široké veřejnosti na webových stránkách soutěže. Slavnostní charakter večera podtrhlo vystoupení významných českých umělců. Energetická společnost E.ON představila speciální cenu ekoenergie. Finanční odměnu tvořily mimo jiné příspěvky zákazníků, kteří si zakoupili ekologicky šetrnou elektřinu. This is the spirit of the E.ON Energy Globe Award.